Vítejte u pánů Pata a Mata a neváhejte vstoupit do světa hrdinů moderní domácnosti. Jejich předlohou byly kreslené vtipy o dvou kutilech, které Lubomír Beneš posílal do časopisu. Později jim ve spolupráci s Vladimírem Jiránkem vdechl život na filmovém pásu. Tehdy to byli ještě kuťáci. V Československu panovala totalita a nedostatek téměř čehokoliv. Mnozí se v sympatických postavičkách zhlédli, kromě normalizačních dramaturgů státní televize. Za svůj vzestup tak kuťáci vděčí bratrům Slovákům. Dramaturgie české televize neměla zájem o jenom legraci, protože v té době měl pořád pro děti vychovávat a aby se jenom nesmáli, ale slovenské televizi to nevadilo, takže se začalo dělat 28 dílů pro slovenskou televizi. I tak se ale postavičky musely nejdřív převléknout. Jejich trička v roce 1976 totiž provokovala cenzory. Rudé podle nich evokovalo Sovětský svaz a žluté Čínskou lidově demokratickou republiku. To žlutý tričko, když se odbarvilo, tak ze šedivilo, červení zežloutlo. A tady... Můžu to vzít. No Tomáši, já tady teďka natáčím. Netrvalo dlouho a tuhle melodii si broukal kdekdo. Je dílem hlavy skladatele Petra Skoumala a také dílem geniální náhody. V té době se vše dělalo ještě analogově na magnetofony, pásy byly slepený dohromady a když tam vznikla mezera, tak pan Skoumal vytáhl z kapsy harmoniku a přímo na mikrofon nafoukal nějakou melodii, aby vyplnil ten hluchý prostor. Die moet natuurlijk zo. En die andere, hup. Dnes existuje 85 dílů a znají je v 80 zemí. V Nizozemsku jsou tak oblíbení, že dokonce dostali hlas slavných komiků. Ti sice nemají ponětí, co znamená finální pokřik a je to, ale rozhodli se ho v holandském znění zachovat. Zet hem er eens onder. Hey, nou, voor elkaar, buur. Ah, je toe. Dobrodružství postav stále pokračuje. Za poslední 3 roky vzniklo ve studiu Marka Beneše, syna autora postaviček, 8 nových dílů a v plánu je i celovečerák. Zruční sousedé se nyní přesunuli na venkov. Jejich nová dobrodružství dávají i jinak velmi trpělivému animátorovi zabrat. Během jednoho 7minutového dílu musí s loutkami udělat zhruba 7000 miniaturních pohybů. Pondělí ještě jde. Ve středu už je člověk takový trošku unavený, ale v pátek trefím domů spíš po paměti. Asi 20 cm loutka se s každým pohybem šroubuje k podložce. Když má ale být ve vzduchu, nastává zdlouhavý proces zavěšování na silony, které lze vidět i ve filmu. Mezi náročné záběry ale patří i jiné případy. Jsou to třeba takový, kde je voda, kde se animuje voda, která se dělá třeba gelem, anebo se dělá celofánem. Takže to je takový náročnější, hlavně na nasvícení té scény, aby to fakt vypadalo jako voda. Dávat si takovou práci s ruční animací v době počítačů, to už podle tvůrců patří k půvabu Pata a Mata. A nejde jenom o samotnou animaci, dech berou také dokonalé rekvizity, které ale mnohdy vezmou za své. Jejich výtvarník má prý často slzy v očích. Tam jsou dobře vidět, jak některé rekvizity končí. Tohle bylo z dílu, tuším, Suchý strom, kde jim na stůl spadne větev a ten stůl jim rozlomí. Většina lidí si myslí, že ty loutky jsou třeba 80 cm vysoký, protože to berou podle rekvizit, které k tomu jsou a většinou vypadají jako reálná věc, takže si to nedovedou moc představit. Hledání vhodných součástek se prý dost podobá tomu, jak by to řešili Pat a Mat. Ozdobená kola z budíku, jiné součástky třeba z vybavení kuchyně. Aby vše vypadalo věrohodně, dá to hodiny a hodiny titěrné modelářské práce. Člověka by napadlo, že modelařina tak musí být nejen práce, ale i životní posedlost. Ne. Ne. Kromě tohle nedělám nic. S Patem a Matem již vyrůstá druhá generace. Mnozí z nás se v nich stále více poznávají.
Možná i proto, že tato pohádka na dobrou noc je vlastně ze života. Jsem přidělával čidlo na světlo a dcera mi říkala, tati, vypni si ten proud. Já jsem říkal, já jsem elektroinženýr, já to zvládnu prostě i pod proudem. Teď najednou byl blesk a tma a do té tmy jenom moje žena říkala, žiješ? Jeden díl Pata a Mata trvá vyrobit zhruba 4 měsíce. Nová řada vzniká v skromných, téměř až domácích podmínkách. Tam ale, jak už známe i ze slavného Večerníčku, vznikají ty nejlepší nápady.